Procvičíme si čtení dvojslabičných slov s otevřenými slabikami. Důraz dávejte na první slabiku. Líný. Lípa. Tuna. Míra. Mísa. Píce. Piha. Pila. Píle. Pivo. Ryba. Rýma. Rýha. Síla. Šije. Víko. Víla. Víno. Vina. Víra. Výše. Zima. Bota. Doma. Hora. Hole. Holí. Tuha. Kosa. Koza. Kosí. Kočí. Móda. Molo. Nosí. Noha. Nota. Nový. Pole. Role. Soda. Sova. Vody. Vosa. Husa. Kůra. Kuje. Kuna. Lupa. Nuda. Nula. Nůše. Nyní si celé video přehrej znovu, stlum si zvuk a přečti všechna slova.